Zdravím chlapci, mám tady jednu bunkarovou specialitku, jestli si ji tady můžu vyzvednout. A bacha na tu kouli, ať vás to nesesmaží. Tyjo, to je hustá elektřina. Tady bychom normálně tím mohli napájet celé město. To by se dalo využít, Sharky. Dá se tvůj vynález využít k tomu, aby jsme tady mohli napájet nějakou soukromou jadernou elektrárnu v Prosperity. Tam by se nám hodila. Vy hnedkon přišli ty dvojčata a dovolte nám to, to je naše joink, naše elektrárna nyní. Tak co pak to tady máme, já chci hlavně komiksy na bodíky, ať si můžu po 69. vylepšit speed na běhání, který je tady fakt příšernej, jo a ještě zámek. I když ten trezor mi je k ničemu, protože ten loot v něm je bezcenej, s tím kolik lootu dávají ty kožešiny parodaný, lol, jaký snipe, já jsem totální americký sniper, god s odstřelovačkou, pojď ven, jsi volnej, yes, další talent, budu běhat víc jak 10 sekund rychle, Ubisoft, no tak, já se takhle nikam nedostanu, ale ještě tady máme balíček, co z toho dostanu? Já mám takový pocit, že to nemusím lootit, to je k ničemu. Stejně zabiju dva medvědy a mám víc toho, no, páska. Když zabiju medvěda, tak mám víc pásky. Jo, můžu se tě zeptat, co děláš? Ty seš rapper, ale já hiphop moc nemusím a rap, já spíš metal nebo rock, takže nevím, jak na to tersat s tebou, brácho. Počkej, otoč se, dozadu, šup, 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 dozadu, dozadu. Jo, trstáme, jo, rapujeme. Jo, to je ono, pořádně to rozjeď, další poloha, ukáž nám všechny reperský kousky, co ses naučil a všechny tričky s tělem, seš nejlepší a rozjíždíš to jako totální borec. Ukáž to ze zadu, zatvarkuj mi, počkej. Ukaž to. Jo, tvarkujem. Ten týpek, tady se nic neděje. Jak Radši odešel a dělal, že nic nevidí a nic se tam neděje, taky odejdu a půjdu si místo toho Radši chytit nějakého pořádného sumečka, i když na mušku spíš chytnu nějakého staroužečka nebo štiku, možná i v Česku by šel i okoun chytit, nevím jak v cizích zemích, pěkný macík. Já tak miluji bugovat rybaření, já jsem tak chytrý kluk. Puťá, puťá, staroužečku, pojď tady k mělčině, ano to je ono, a teď pojď ke břehu. Ne, říkám ke břehu, pstarou, ty mě neposloucháš, kam plaveš, dělej tady ke břehu a mám tě. Totálně skvělá taktíčka. A co tohle rybaření, poplav, pojď sem, tady jsem, halo? Tady jsem, pojď ke mně, poplav. Ano, ano, dej si, zakousni se. Ho, já ho drtím prostě rukou, aha. Já jsem si nejdřív myslel, že ho umlátím pěstí jak alfa samec. Lol, wow, tomu říkám rybaření. Trochu jak krokodýl Gandhi, když nejde ryba ke mně, tak já do Karibie, nebo alespoň takovou podobnou filozofii měl. A mám tě. A teď pojď sem, já za tebou můžu do vody. Tady je to mělký, jo, mě neuplaveš, pojď sem. A mám tě, pěkný si ven. Jak je rudej, pěkný. Hej, počkat, co mě to kouše, nějaká ryba? Tohle je hodně divná ryba, padej rybo. A další skvělí repeři, můžu jim dát tarojitou hetku? Ne, sakra, já jsem jim chtěl dát tarojitou hetku a on ji hodil na zem, úžasný, škoda, no. Ptáku, kam letíš, do teplých krajin asi ne, tenhle buk, tyjo, se mi stává často, Ubisoft Tekemon. A už plavou dva na jednou, tady by měl být losus, pokud se nepletu. Losusy, pojď sem. Co to je za losusa? On je nějaký moderej. Fuj, ještě ty blídky radioaktivní, hustý, fujíky. Já slyším hady, to se mi absolutně nelíbí. Počkat, tady je na zemi takových darátů, že to nepoznáte. Tady je dobrý, mám tě, prvít jeden tady schovaný. A když tak tady po mně nějaký had zaútočí, no... Ty kráso, já se lek, tak je to idiotko. Já se ho tak lek, hňup jeden. Dělej, varaš mu tu kudlu, do dolní čely. Co dělá? Ty karaso, dobře s ním zatočil. WTF? Zajímavý outplay, já jsem spíš čekal, že mu zabodne tu kudlu do dolní čelisti, protože když na vás zaútočí, o, co pak to tady máme, divoká zvěř, tak zapíchnou ten nůž do dolní čelisti a rozeříznou tím nejlépe podél co nejdelší část těla, to vždycky zabíjá. Jak tady stojí, tyjo, ta ryba je větší jak já, pomalu. Pěkný. Dej mi to auto, já jsem našel další oblast, kde se dají lovit.
ano, ano, takhle to funguje. Bacha, tyjo, raketový útok. Boom. Uj. Hej, nenarážej do mě. Sleduju hvězdu, něco si přejte. Čeho se bojíš? Po kom střílíš? Jo, aha, pták. Sleduj, takhle se to dělá. Slepice jedna bláznivá. Sezona orlů. Wow, to je šarekova bažina plná leknínů. Tady budou ty nejlepší ryby ze všech, podle mě. Vsadím se o cokoliv. Hele, už plave, už plave. Pojď, pojď, pojď. To by mě zajímalo, co tady chytnu. Co to je za mršku? Pojď zase ke břehu. Aha, to je nějaká jednoduchá okounek. Aha, tak jsou tady okouni, ale tohle není. Klasický okoun, já si myslím, že jsou dva druhy, pokud se nepletu, jeden sladkovodní a jeden mořský. Protože tady máme v našich rybníkách takový pidi okouny, co jsou hezky zbarvený. A pak jsou v Egyptě takový, pěkný ty, jeseter, cool. Ale pak jsou v Egyptě takový obrovský, takový maličko vybledlejší okouni. A můžou vážit třeba 20 kg plus minus, možná i mnohem víc, ale já si netroufnu tvrdit, kolik můžou mít. Zas tak dobře, to neznám, OK? Ty cizokrajiny ryby, to bych si to musel někde pogooglit. A na to jsem, co? Pěkně línej. Co pak je tohle? O, to je zase jiný druh okouna, aha, ten už je maličko hezčí. Co zabít rybu snajpou, to zní dobře. Oh, tam šly dvě čísla, já jsem zabil dvě ryby najednou. Haha, double kill, lol. Čuníku, pojď na mě, pojď sem. Puťa, puťám, já si tady stoupnu nahoru a sem na mě, nemůžeš, kýš, kýš. Ukaž ty zádíčka. A to je vončo. A naval mi bonusový loot, děkuji velmi. Ještě jednou, to mě baví, když po mně nemůžem. No jo, kdo pak nemůžem? Hej, on mě praštil, ale mám ho dobrý pohodkam. Hej, slez ze mě, ty agresivní hovado, a ukaž mi radši bříško. Tak, to je vončo, jo, teď dostal, už bude skoro po něm. Teď hlavně pěkný řev, teď hlavně bacha, ať mě nemají zne. Co jsem řekl, on je nějaký rychlej. Já nemůžu pořád utíkat, já potřebuju, no, koukat na to, až se postaví, abych mu mohl jít do toho břicha, takže já musím pobíhat někde kolem. Ukaž břicho. Tak, to je ono. Nice, pěkně, pěkně. A ještě pak musíme zvednout píska. Hele, co když mu do toho budu střílet? Fuj, to jsou jak jetiové v Far Cry 4. Pojď nahoru, ty simulanté, pohoda, mám tě, barácho. Ty karaso, přestaň mě tady hryzat, pejsku pomoc, zlá kočička. O, dobře skáče, ukaž to. Počkej, počkej, ještě jednou a mám jí, ne? No, pěkně jsme ji dostali. A mám achievement, první mrška hotová. Pěkně si tu sedí do bará poza, bych to vycpal, vypadá hezky. Pejsku, pomůžeš mi sejmout buvola. Aha, OK, tak tohle byl OP útok, nerf pulse. Počkej, počkej, já potřebuju tohle, ze strany se do ní špatně míří. Ne, promiň pejsku, já jsem tě nabaral taky. Lol, to jak jsem byl na něm, to maličko vypadalo, že si musel dnu na záda a budu na něm jezdit. Ne, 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 hele, uklidni se, jo, uklidni se. Vyčiluj se, jo, ten útok, jak se mu praští o zemi, je hodně OP, ale máme ho. Pejsku, dáš si, mňamina, další achievement a budíky. Pejsku, pomůžeš mi, já jsem našel totálně milion IQ taktiku, sleduj, tady se pase tenhle ten buvol, nebo spíš, že zarovna pije z vody, to vypadá. Těžko říct, nevidím mu na pusu, možná obojí, ty dává si salátek a zapíjí to vodou. Ukaž to bříško, tak. Ukaž tu divnou nechuťárnu červenou. A teďko ne, když si tady dohopsám zpátky k Prosperity. Počkej pejsku, hned ti to vysvětlím, OK? Budeš čumět, na co jsem přišel. Tady vyskáču to, ne, musím to obejít, škoda. Tady si vyskočím k Prosperity nahoru. A zase zpátky, jo, pejsku. A teď sleduj, na co jsem přišel, jo? Teďko, když sem přijdu zpátky, tak tamhle v tom keři už je vidět, ano, ta červená čárka, což je samozřejmě buvol, zpátky spavnutý, takže já ho praštím znova. Pejsku, zaštěkej, udělej hav-hav. Hafiku, dělej, poštěkej ho, ať mu můžu trefit do té červené blbosti. Tak, paráda, easy, a teď zpátky do Prosperity zas. A teď zas zpátky sem a je tady spavnutý další nekonečná farma buvolů, oh yeah. Pejsku, to koukáš, co? To je hustá strategie, zaštěkáš mi zase. Děkuju, seš mega hodnej, pejsku. Tak, paráda, lútando, za darmíko.
Pejsku, útočí nám na Prosperity to, co tady letělo. Taková koule, viděli jste to? Jsem si ani nevstihl všimnout, co to mělo jako bej, co to po nich hodili, jestli kámen nebo nějakou bombu, nebo to byl pták nebo něco random, asi UFO nějaký záhadný létající oblek, to by to pár všichni řekli. A schovaný sniper, OK. Už nám jdou posily, no já se už bál, že se nedočkám. Pojďte sem. Ale zase mi vystřelila ta myš divně, viděli jste to, ne? Já jsem to ani nenatáhnul a ono to vystřelilo. Na randoma někam do perčic, máš ho nebo ho mám kuchnout? Aha, ty ho máš, ty jsi ho zabil a já střelil šíp do jeho už mrtvého těla, OK. Jo takhle, vrtulní koši ještě jo, doufám, že nebude střílet jak ve Far Cry 4. Jo takhle, pouští jenom chuligány, tak těch se zbavím, sledujte. Pal. Tak, myslím, že vrtulník může zase odletět. Necháte mého baráchu na pokoji? Mého kněze se nikdo nebude dotýkat. Ten tady má moji ochranu, ten je pod mou ochranou, OK? Kdo mu skřiví jenom jeden jediný šedivý vlásek, ten dostane. Jarome, můj barácho, řekneš zase nějaký moudro jak Longinus? Ne, už je to takový ten kněz, že ne. A teď běžte a zničte všechny hříšníky a spaste jejich duše, nebo jedejte peklu. Teď je to. A kámo, je mi 50. Šel bych s tou barokou na houpací křeslo a dal bych si odpočinek hochu a ještě nějakýho hustýho doutníka, protože Bůh mi to dovolil, kámo. To je hustý, jak se změnil. Hele, šíp si vezmu, dík. Jarome je doma, vítej doma, barácho, tak já zasmizím. Počkej, co tu máš? Mouchy, problém s mouchama, zastřel je. Pejsku, kariješ mě, hezky tady pobíhej a označ mi všechny zlé hříšníky, jak by řekl Longinus a možná i Jarome, za svých mladých let, ať je můžu starestat. Možná i Joseph za svých mladých let, to už se těším, až potkáme Josepha. Jsem zvědav, jak se mu vedlo po tom, co vylezl z bunkaru. Jistě se má skvěle. Jak se dostanu tady na toho nahoře? Asi nějak, co? Jasně, jasně. Někdo mě spatřil, tak určitě. Určitě mě někdo spatřil, ty ho hryžeš, dobře, ty díky. Jak mě mohl odhalit? Oni prostě mě nevidějí, ale najednou já... Jenom ujdu jeden metr a oni mě vidějí přes zeď, nebo slyšej, jak šlapu, já nevím. Sundej mu ten štít, pojď. Tak dík. Oh, co? Jak si ho stihnul dát zpátky? Tak ty jsi mu ho zničil, dobře, dík. Dobrá paráce. Tak pojď, pejsku, dáme si to ještě jednou, ale pořádně mi to tady označuj, ať mě tento karát neodhalí, OK? Pejsku, jo, už to slyším, jak tady létají ty... označení, jak to vždycky udělá to vžum, nebo jak to udělat ten zvuk. To je docela těžký, to snad ani nejde. Sleduje někdo tohodle? Já si myslím, že si ho nikdo nevšimne, když ho kuchnu. Tak, kde pak ještě něco máme, pejsku? To jsou poslední, tihle tady nahoře, blbý je, že jsou takhle všichni čtyři vedle sebe. To je všechno, jo, říkáš pejsku, dobře, nikdo další už... Aha, tady ještě sniper. Označuješ to pořádně, to jsou všichni. Chceme to udělat stealth, ale stejně mě podle mě ten poslední zase uvidí. Pojď sem. Ne, ty jdeš špatnou cestou. Tak. Pořád neví a už zbývají jenom tři. Říká radar mého pejska. Už jenom dva. A už jenom jeden. Jasně, ten poslední si mě zase musí všimnout. Hele, když ho zabiju a rychle... Tak bych to měl mít, aha, tamhle ještě je těžko oďák, dobře no. My bad. Jaj, pejsku, ty mi je označuješ moc pomalu. Tak, to by bylo bez odhalení, ne? Bude to s odhalením nebo bez? Jsi mě nestihl všimnout, nezaregistroval mě, neodhalen, nice, dobrá práce. Pejsku, teďkon, když tě můžu použít na to, aby si mi je označoval, tak si dáme ještě jednou tohle stanoviště, co jsem dával v prvním dílu a zkusíme to tady udělat nějak pořádně s tvým označením, co ty na to? Protože v prvním dílu mě hnedkon viděli a já jsem to tam musel hatlat, patlat, matlat. Jako tady to asi taky nedám bez odhalení, ale bez poplachu by to možná šlo. Mám do něj praštit, zkusím to. On ho odhodil. Počkat, co? Tam ho něco kryje. Já jsem doufal, že ho sundám.
když ho odhodil na zem a on tam má nějakou texturu zatraceně. Musíš ho odhazovat za nějaký plot, či co tam má? Hlavně teďkon mám i výhodu v tom, že mám hrozně moc šípů. Když jsem to jel na začátku v prvním videjku, tak já jsem neměl žádný vylepšení. Měl jsem na to 10 šípů, takže já jsem vždycky musel jít k mrtvolé obratí, vzít si zpátky šíp. A zničíme poplach, ještě jeden zbývá. Ten je tamhle vzadu u toho zlatýho, to nevím, no. Jolo, risknem to, to vyjde, sleduj pejsku. Stihne bombu. Jaj, ona se dala ta bomba, i když ji pořádně nepoložil. Good, pěkný, pěkný. No, dhra pejsku. Je to s odhalením nebo bez? Mě to nezajímá, já jsem si to užil, takže 10 z 10, já jsem naprosto spokojený. Ukažte mi to. Bez poplachu jenom, OK, OK. Jo, vlastně, on asi ten těžko oďák.